Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu označenou O, plný kruh, a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Ano, to už znáte. Přečti řádky. Vezměte si záložku nebo bílou pastelku a začneme na prvním řádku pěkně odleva a celé cvičení. Nejdříve přečteme společně. Jsme připraveni? Výborně, jdeme na to. O A E O Dlouhé. A E Přejdeme na druhý řádek. Od začátku. A čteme. M O L A O S O O S Dobře, přečetli jsme si celé cvičení. Nyní přerušte video, ještě jednou nebo dvakrát si cvičení přečtěte, vraťte se a budeme ještě procvičovat. Ano, interaktivním cvičení. Tak, držím vám palce, ať vám čtení jde. Výborně. Děkuji. Tak jste připraveni? Jdeme na interaktivní cvičení. Rychlost dvě. O A E. O A E. M. 哦，了，啊，哦，四，哦，哦，四，哦，e n Tak, procvičeno. Já si myslím, že jste připraveni a můžete ještě jednou někomu toto cvičení přečíst.